Dobrý den. Dobré ráno, Kamilo. Musím říct, že už z dálky je poznat, že tenhle dům patří architektce. Slýcháte tuhle větu často? Ani ne, ale musím říct, že je to takový můj podpis a splněný jsem, takže jsem na něj pyšná. To zase jo. Ráda bych zjistila něco víc nejen o domě. Můžu vám položit něco málo přes 30 otázek? 30? Tak jo, pojďte dál. Můžeme se podívat na dům? Pojďte. Než jste se sem nastěhovala, musela jste dům zrekonstruovat. Mm-hmm. Jak dlouho přestavba a renovace trvaly? No, navzdory mému tragickému očekávání jsme to zvládli za 9 měsíců a v podstatě po roce už jsme bydleli tak, jak jsme tady. Jak byste popsala styl interiéru vašeho domu? Interiér je můj osobitý styl, ale v podstatě je to kombinace nějakých starých věcí v kontrastu s velkým leskem modernou. Co je tu úplně nejstarší? Nejstarší jsou určitě cihličky, ta cihelná zeď, která vlastně původně končila na úrovni té televize a to všechno nad to se vlastně jakoby zvedalo. Ale ty cihly jsou autentické, ty jsou vlastně odsaď, takže ty mají 100 let tady duši. Na kterou část interiéru jste nejpyšnější? Pyšná. Já nejsem pyšná, ale vždycky jsem si přála a je mým splněným snem vlastně otevřenou část nad obývákem, kdy je vidět do toho krovu. Je tu ještě něco, co podle vás potřebuje dodělat? No když to teď řeknu, tak si toho všimnete, ty nedokonalosti, ale chybí podlahové lišty a chybí zaspárovatá cihla, ale víte, jak to je, když tady vlastně s tím žijete, tak si na to zvyknete a už to ani nevidíte. Během studia jste absolvovala stáž ve Francii. Jak se liší pohled na architekturu, design a bydlení tam a v Česku? Já jsem za zkušenost stáže hrozně ráda, protože do té doby jsem se cítila strašně taková svázaná pravidly. Ve Francii tam funguje tvůrčí proces. Tam architekt prostě, když dostane zadání, tak nejdřív měsíc hledá nějaké v podstatě emoce, nebo to, jak to místo na něj působí, jak vlastně nechá se hrozně ovlivnit nějakými prostředími a je to hodně o emocích a tvůrčím procesu, na rozdíl u nás, takže díky tomu, že vlastně jsem byla v té Francii, tak díky tomu vlastně vzniká to, co vzniká. Mluvíte francouzsky? Oui, je parle, et vous? Ne, ale umím francouzské brambory, počítá se to? Francouzské brambory u nás ne, ale sýry jo. Když už mluvíme o jídle, do svého vysněného domu jste si vybrala bílou lesklou kuchyň. Mm-hmm. Proč zrovna tu? Když jste si všimli, tak mám tady takové historické kousky, kterým je určitě 100 let a chtěla jsem, aby vynikly. To znamená, když mám vlastně takovou jakoby ohýbanou dýhu, kořenice se tomu říká, tak bych k tomu nechtěla dávat nějakou náhražku dřeva. To znamená, že třeba bílá lesklá je takovým jako naschvál kontrastem, tak aby vlastně vynikla ta starožitnost. Objevila jste se v historicky prvním díle pořadu Jak se staví sen. Pamatujete si ještě jeho natáčení? Pamatuju si to velmi dobře a myslela jsem si tehdy, že to bude první a poslední díl, protože to bylo takový jako v plenkách a v podstatě já jsem tam navrhovala nějakou pergolu a nevyšlo to podle toho návrhu, ale ten, kdo vlastně za tím průšvihem stál, byl za kamerou, ale já byla před kamerou a musela jsem na sebe vztáhnout veškeré ty problémy a těžce jsem nesla tu křivdu, že nemůžu před národem říct, jak to doopravdy bylo. Pořadu se často účastnili lidé, kterým jste proměnou jejich bydlení změnili život. Je nějaký silný příběh, který si hned vybavíte? Vybavím si, vzpomínám na Lucku Krajfovou, který jsme udělali krásnou kuchyň. Bylo to domý oblíbený tyrkysový, ale bohužel si ji užívala jenom rok, protože podlehla zákeřné nemoci. Tak toto ve mně zanechalo hlubokou vzpomínku. Jak práce na pořadu Jak se staví sen ovlivnila váš život? Život? No, ovlivnila asi velmi, protože kdyby nebylo snu, tak tady ani nejste. Já v podstatě jsem studovala sociální stavby, bezbariérovost a do interiéru dost možná bych se ani nikdy nedostala, nebýt příležitosti právě před kamerou a pořadu Jak se staví sen. Díváte se na díly pořadu Jak se staví sen, ve kterých jste vystupovala?
Já se na sebe obecně hrozně nerada dívám, takže ani na tohle se dívat nebudu, ale koukám se, protože děti to mají rádi a mám to takovou nepovinnou četbu, ale povinné koukání na televizi. Na jaký pořad televize Prima se díváte ráda a pravidelně? Já moc nemám čas se koukat na televizi, ale přiznám si, že třeba jako pod Prahově, jako kulisu jsem hrozně ráda sledovala pořád. Československo má talent, prostě to, co vlastně nemusíte tak nějak jako sledovat úplně každou minutu. No a pak mám teda povinné koukání zase s dětmi a to je slunečná. Stala jste se porotkyní nového pořadu Dream Team Mistři dílny. O co v něm půjde? No, Dream Team si myslím, že je to takový, už ten název napovídá, Dream Team, takže hledáme snový tým a toho nejšikovnějšího v podstatě kutila. Je pro vás náročné hodnotit práci druhých? No, hodnotit práci druhých, nejsem na to zvyklá, protože do této chvíle vždycky hodnotili ostatní mě, ať už klienti, nebo ve škole, nebo... No, vždycky jsem byla já ta kritizovaná, ale teďko je to naopak a je to nová role a těšila jsem se na ní. Jaký podle vás musí být skutečný mistr dílny? Mistr dílny? Já si primárně myslím, že by měl být všestranný. Že by si měl poradit s každým materiálem, s každým úkolem. A když si nebude umět třeba sám poradit, tak by měl mít schopnost jakoby třeba ten tým, protože to bude o týmech, nějakým způsobem to organizovat a třeba najít jakoby nějakého spolupracovníka a umět spolupracovat. Proč podle vás stojí za to pustit si pořad Dream Team Mistři dílny? Protože to tu ještě nebylo. A obecně si myslím, že všechny formáty soutěží jsou velmi oblíbený a tohle to je, bude úplně top, protože Češi jsou kutilové, jsou soutěživí a tady se snoubí oboje dohromady. Takže souhlasíte se rčením, že jsme národem kutilů? Jsme národem kutilů, i když kutil, slovo kutil vnímám trošku pejorativně, že je to trochu hanlivý, tak doufám, že po vlastně shlédnutí té soutěže najdeme jiný výraz a že to budou skutečně mistři dílny. Zanedlouho si budete opět užívat radosti a prožívat starosti raného mateřství. Prozradíte, jestli čekáte chlapečka nebo holčičku? To asi můžu, já obdivuju maminky, které vydrží to, že si to nenechají říct, takže já můžu prozradit, že čekáme chlapečka. Do jaké barvy jste ladila dětský pokoj? Dětský pokoj nemám, jsem pověrčivá a až se narodí a bude pokoj potřebovat, tak to začnu řešit. Prozradíte jména, která jsou vašimi favority? Tak to se nezlobte, to neprozradím, protože když jsem to naznačovala, tak já mám pocit, že všichni mají potřebu to soudit a hodnotit a to je špatný a tamhle ten se tak jmenuje, takže nechám si to pro sebe, mám k tomu své důvody a až se narodí, tak vám to ráda prozradím. Zajímají se vaše děti o architekturu? Já si myslím, že děti architektura až tak nezajímá, ale velmi mi mluví do toho, jak to tady bude vypadat. Kámen nebo cihla? Cihla. Panelák nebo činžák? Činžák. Áčková nebo rovná střecha? Sedlová. Jakou největší chybu může podle vás udělat člověk, který chce proměnit vzhled a styl svého domova? Že si mě nezavolá na pomoc. Mění se trendy v interiérovém designu tak jako v modě? Trendy se určitě mění, ale co se týká Čech, tak si myslím, že jsme i v módě, i v interiéru vždycky krok pozadu za světem, že k nám všechny ty trendy se dostávají tak s dvouletým zpožděním. Co mají v interiéru rádi Češi? Sahám na fotky. Já si myslím, že hodně Češi mají rádi právě osobní věci a tím získají vlastně ten autentický interiér, který je jim dobře, že by si tam lidi měli dávat něco svýho, bez ohledu na to, jestli je to minimalistický styl a mělo by to být čistý. Co byste poradila těm, kteří se snaží vylepšit si místo, ve kterém žijí? Nebojte se barev, to vždycky říkám, aby se nebáli, když je to s mírou, když jsou to jenom akcenty, tak to vždycky oživí. Bylo povolání architektky vaším od dětství vysněným? No, já jsem chtěla jít studovat medicínu, ale moje mamka lékařka mě od toho odradila, protože prý bych hrozně prožívala ty příběhy a trpěla s těmi lidmi. A tak vlastně řeším příběhy jinak, lidem zase pomáhám, ale neteče u toho krev. Co je na povolání architektky tím vůbec nejlepší?
Je to poslání a když to člověk dělá empaticky s citem, tak může změnit lidem život. Kamilo, moc díky za váš čas a ať jste oba zdraví a mějte se pěkně. Děkuji pěkně. Naschledanou.